Jo, Filomenka, to je kousíček, to je kus ženský, krásný, nádherný. Tak, krásná princezna Filomenka pochází z Kladenska. Do útulku byla přijata ve vážném zdravotním stavu. Ona nám to tady trošku rozbombardovala. Tříštivá zlomenina pánve, k tomu velký problém, protože otok páteře. Doposud se úplně plně nepostaví na tlapičky, ale už sedí a už dokáže zkrátka dobře nějaké ty kousičky tady předvést, to ano. Je to na dlouhou regeneraci, vylučuje standardně, si myslíme, ale tím, že se úplně nepostaví, tak někdy je v takovém jakoby sedě nebo polostoje, polosedě, jakoby tlačí, takže tam to jde znát, že ještě není to úplně ono s těmi tlapičkami, ale já musím říct, že na tak obrovský případ, který jsme řešili, že je to krásný, že je to dobrý, že zkrátka jsou pokroky obrovský a my jsme tam potom absolvovali ještě druhou, nebojš se, ty jsi šel lék, lavič, jste jde, jak dával léky, tak vždycky za hlavičku, jasně. Tak, tě chytil, viď, a teď se bojíš tety, je mi to jasný. Je to mazlidlo, samozřejmě se sem tam lekne, neví, co jí čeká a tak dále. A byla tam potom ještě jedna operace, kastrace tam proběhla, nebyla to komplikovaná kastrace, ale ona tam měla váčky nenaplněné koťátky, jo? Bylo takový zvláštní. No a teď čekáme a uvidíme, jestli ta plotenka, která tam je, půjde ven nebo nepůjde. U kočičky andělky třeba ven nešla, to tam bylo, tam si myslím, že v té pánvi to zůstane zpevněné, ale je tam zpevněná i tlapička, takže jestli to půjde z té tlapičky ven nebo nepůjde, uvidíme, vždycky je to kočička od kočičky a řeší se to tak nějak jakoby individuálně. Jiná kočička papa je krásná, je úžasná, nádherná, náramná princezna. Tak se mějte krásně, děkujeme, na shledanou, ozveme se zase.